Den lidi, to jsem já, Haxor.cz a dneska se uvítáme i v Minecraftu opět ne, je to můj první let's play. No a jdeme se něco natěžit. Nějaký dřevo. Tak. Jak vidíte, už to mám upgradeovaný na 1.4.6, kde jsou super itemy. Hopla. Kde jsou super itemy. 3D item a další věci, které se mně moc líbí. Tak počkej se. Tak. Tohle jsou ty 3D itemy. Vidíte 3D item? Tohle moc ne. No jenže mě se to strašně laguje s tím, takže si dáme bez toho. Tak. Tady se ještě nějaký vezmeme. Trochu začítujem, jenom ale trochu, jo. Nebojte se. Vezmeme si železnou sekiru. Já tu stejně sekiru potom vyhodím. Se nebojte. Že bych nějak podváděl. Tomu dopomůžu, ať podvádění je, kdybych si to nechal ještě tomu enchantovat. Já jsem nedosáhl. Tak jinak doufám, že se vám tohleto video bude líbit. To doufám. No. A prosím, budu rád za všechny lajky, odběry a takový další. Ale to nemusíte hned, až třeba budu natáčet víc videí a takový. Hned nemusíte. To vůbec nebudete muset. Budu dělat taky i různé serverech, let's playe. Pokusím se i nějak třeba na jiné hry. Jočka. Umři. Sakra, promiňte za ty lagy. Ne. Tak. Třeba nějaký na postel. Ovce. Tady krabičku zabiju. Tady zabiju. Tady zabiju. Tak, už máme 3. Budu necháme, tady vezmeme ještě kůlky. No, už bychom si mohli začít stavit nějaký dům. Třeba někde u vody nebo ve vodě. No, to dobře to vypadá, tohle na druhé straně. Takový malý. To bude úplně stačit, takový malý. Všichni a počkejte. Tak. Dáme ohrádku.
Jinak, můžu třeba i natáčet s mým kámošem let's play. To vůbec by nevadilo. Tenhle ten první part bude krátký, protože to mě to moc teda nechce dělat, protože mám rýmu a to se mi vážně nechce. Ale zrovna dneska jsem si prostě chtěl vybrat na ten let's play. Vím, že jsem se asi vybral hodně špatně. Já to dělám špatně. Můžeme postavit, pokusit po hře. Myšlenka. To bohužel fakt nemůžem. Co ti, ovečko? Třeba táhni. Sráme zvuky. To už nemůžu. Nečum. Ty tak bude čumí. Jinak, někdy se jmenuji na nějaký server Gamer a někdy Hexor. Takže, když takomu se vám omluvím, se budu jmenovat nějak jinak. Jinak nemusím nejdřív dokončovat Minecraft Let's Play. A já nevím, a potom dalším, třeba na střídačku to budu, to záleží jak se děláme. Tak, vyspíme se a myslím, že bych mohl zakončit ten první pád. No, tak já se s váma tady rozloučím a zatím